už tam skoro musíme být. Podle mých analytických výpočtů se přesně právě teď nacházíme 50 metrů pod zemí, čili přímo pod naším cílem ve středu Antarktidy. Výborné, rozhodně lepší než tady ta habaďura v New Yorku. Sakra, rupa opata. Riko, novou! Jasně, pane! Tady je, pane! Hej, Mimoni, šprchnci English. Jo, kámo, šprchtím. Je to tam, Antarktida? Ne, New Yorkská zoo. Pánové, jsme tady špatně. Kopeme dál! Vidíte to? Tužňáci utíkají a já bych nejradši s nima. Celý život zavřený v kleci. Už mě to nebaví. Já chci pryč. Já chci být volný. Šíliš, Marty. Vždyť je to dobrý. Jídlo, sláva, pohodlí. A hlavně třívrstvý toaleťák. Nevidím problém. To fakt nikdo z vás nechce oprejsknout. Představte si to. Divočina, jako mám tady na zdi. Akorát opravdová. A co Melman? Myslíš, že by ten chudák takovou džungli zvládl? Jestli nejsou v té tvý divočině tablety proti průjmu, tak se nikam nehnu. Jednoduše, je to úplný nesmysl. Všichni tady zůstáváme. Fajn, tak fajn, dělejte si, co chcete, ale mě z toho vynechte. Počkej! Jak jsem si myslel, žádný tablety. Kam se zase zatáhl Marty? A ta cesta sem, kromě zoo, se ke zvířatům chovají jako ke zvířatům. Takhle to vůbec nemělo být a vůbec se mi tu nelíbí. Dobře, možná ty podmínky a doprava nejsou úplně dokonalý, ale není to tu v džungli super? Ne. Marty, opravdu není! Jako první věc, musíme najít lidi, bando. Určitě mě budou znát, jsem hvězda a dopraví nás zpátky k civilizaci. Má někdo tušení, kdo jsou? Znáhli fosy, to ještě nikdo nedokázal. Králi Elemány, já se bojím. Rozhodně, nejsou místní. Nikdy jsem toto zvířata neviděl. Mám plán, ty Morty, v něm budeš hrát hlavní roli. Ujistíme se tím, zde je s nima možné uzavřít spojenectví. Podívejte se na to! Nějaká přerostlá myš? Nejspíš. Viď, Melmane. Radši bych se k tomu nepřibližoval. Mě z vás sklepne Pepka. Ty tě tak rostomiloučký, jak se jmenuješ, maličký? Já jsem Mortimer. Představujám velkého a úžasného krále Jelimána, samozvaného pána a tak dál, hurá a je to. Zdravím vás, mý chlupatí přátelé. Musíme vám velmi poděkovat, neboť jste zahali fosy, naše dávné nepřátele. Nemyslíš náhodou bosy, ten hmyz? Ale ne, fosy, krvelačné bestie, co chtějí nás, lemury vyhubit. Kdo by řekl, že ale může vypadat jako zdegenerovaná morčata. No tahle zdegenerovaná morčata, mi moc ráda věděla, kdo jste. Určitě znáte New York. No, a odtamtud jsme. Já jsem Lev Alex, zebra je Marty, rošice Glorie a žirafa Melman. No tak to doufám, že se v tom vašem New Yorku umíte pořádně bavit. Pobavit vás přichází naši plameňáci. V zoo nebo v džungli, hlavně když máte přátele. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty ráda. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty ráda. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty ráda.